Co? Tak jednoznačně, i když jsou tady jako velký tvrdňáci, včetně Chucka Norrise, ten má hodně nabroušený svaly, tak největším, ale absolutně nejdrsnějším chlapem je pan Mrázek. No, posuďte na Evropě 2 právě teď sami. Je zábav, 101,3 a 92,2 FM. Tyjo, to je fakt jak někdo, to je jak fakt nevěřím. To kdyby ukázal někomu, ale to, si, to je tak umítě na kluče Chorvatsko nebo nějakého nějaké zahraničí. Fakt, úplně tak to je. Ta cesta na těch skálí. 13. Podmorský Mejdan, 20. Boj o království a radost opatřil 12 kolky a snadno zalepil obálku na číslo domu a kliky. Dobrý den, diváci. Ano, s kamerou tak tentokrát jsme vyrazili na Karlštejn, projeli jsme krásnou krajinou, připadalo nám to jak zahraničí, třeba v Chorvatsku. Tava klikatá cesta, no, pěkný kraj, tak jsme vyrali teď na náš nejznámější hrad. Takže 2 kilometry do kopce, vyrážíme. To podhradí Karlštejnu, když vidíte za mnou, už krásně se rozprostírá krásný hrad. Vidíte uličku, kde chodí davy turistů, je to hlavně zahraniční klientela, takže se dostaneme potom nahoru a uvidíme krásné panorama z Karlštejnu, kde viděli toto panorama králové a hrabata a šlechta. To je to říct. No. Aha. Tady procházíme uličkami Karlštejnu. No jasně, proč potřebuješ se ho držet znovu? Já jsem ne... Ale mami, já jsem si nedržel zvíra. Počkej ještě. Tak jsme právě dorazili po 2 kilometrové trase. Trase pod hradím a dorazili jsme na hrad Karlštejn. Vidíte, krásně za náma se rozprostírá. Jsme vyraví, až dojdeme na nádvoří a na zdejší hradby, se si uvidíme krásný rozhled. Všechno můžeme připomenout, že se tady točil třeba film Noc na Karlštejně, který je všem určitě hodně známý, že? Určitě, a tady zde jezdil nám známý král Karel IV. Takže jdeme na nádvoří. Zákaz vstupu. Tak my se nacházíme na hradním komplexu Karlštejna. Nádherná typická věž tohoto hradu, který zná, myslím, každý občan České republiky. No a bezkompromisní, nádherný výhled, který je tady z hradu, je opravdu šokující, by se dalo říct. Tato krajina tady okolí Karlštejna je opravdu velmi zajímavá, taková netypická v České republice. A jak si můžete všimnout, je to taková úzká dolina, tady je obec Karlštejn. No jak tady můžete vidět, vlajou tady vlajky Evropské unie a České republiky. No a když se nyní podíváme na náměstí, kam za chvíli dojdeme, tak uvidíte, že
Tak uvidíte, že tento typ tohoto náměstí je opravdu velmi zajímavý. Jsou tady taky sluneční hodiny, které uvidíte za chvíli, takže podívejte se na naše náměstí na Karlštejně. Za zmínku stojí taky ručně dělané, no, samozřejmě všechno je ručně, ale tento typ omítky. Z dálky se zdá, že to je dřevo, ale jsou to cihly poskládané do různých tvarů, takže velmi zajímavé, ale jak si můžete všimnout, zeď nám pomalu odpadá, protože tento hrad už má opravdu hodně set let, takže občas už to potřebuje trošku konstrukci. No a jak už si můžete všimnout, všude kolem nás je opravdu velmi mnoho cizinců ze všech koutů světa. Máme tady Číňany, Vietnamce, Rusy, Poláky, Nizozemce, prostě ze všech koutů by se dalo říct. Taky z Chorvatska a z dalších zemí Evropy. No a já myslím, že každý tady má opravdu velký zážitek, protože turisti neznají tento typ kultury a určitě ho rádi poznají. Tak už máme za sebou prohlídku Karlštejnu, nejznámějšího hradu v České republice. Byla krásná, monumentální, je to obrovský hrad, který se nedá ani pořádně projít. Ano, takže my už vyrážíme dál do koně pruských do jeskyň, takže odsud Karlština to bude prozatím vše. Takže zase na viděnou. Na viděnou, s kamerou na cestě. Na více kabatice. Na své. To je hezká, že? Řeka Berounka, která protéká tady Karlštejnskem, patří mezi nejčistší řeky tady ve středních Čechách, i když tady moc to není vidět, ale patří taky mezi nejteplejší, už má nyní 23 na některých místech stupňů, takže je ideální na koupání. Do vysílání.